s tím Brucem. Jo, to co říkáš o Bruceovi dává smysl, Quentine. On má zlaté kuře. To je Legendary KFC. Máš 2 nebo 5, ty vole. No, jo, ale je to sladký prostě. Já nevím. Ale to je úplně... Když máš 5, tak aspoň cítíš něco. Já cítím dost. Bude v zaklínačovi od Netflixu druhá série, čet potvrzeno. Já cítím dost ve 2. Já mám někdy motáč z 2. Ho nemůže hrát v druhé sérii, tak ho nahradil Richard Krajčo. Já mám někdy z 2 vela moták a musím si lehnout na hodinu. A to si dáš 4, ty vole, máš kytavku. Ty vole, 4 jsem měl a normálně jsem si musel, jsme byli v lese, já jsem si dal 5 lift tehda a já jsem si musel na hodinu lehnout tam do trávy, no. Ale to se kámošovi, ty vole. Melichare, dneska jsem volal s Lukem a prej už se nemůže dočkat, až ty vole si dáme něco, po čem si lehneš na delší dobu. Já už se na to psychicky připravuju. Ty vole. Nedrž mě! Nejlepší je, jak ty se na to psychicky připravuješ, když jsem to volal Radovanovi, tak Radovan mi řekl, jo, tak jo, víkendu mám volno. Ty vole, Radovan mi do toho furt nutí. Ty vole, minule jsme tam hodinu mluvili s Radovanem v soukromí. Jsme měli takový deep pockets normálně.
Ne, asi Radovan ti řekne. Radovan má skvělý pokeci, Radovan ti třeba řekne. Ty vole, jednou jsem si udělal čaj asi z 200 lisohlávek, který byl černý jak asfalt, vypil jsem ho a od té doby mám dvakrát svoji mámu a život. Ono to odjelo. Prej, a to bylo dobrý, ne, Ráďo, jak dlouho jste z toho oklepal, to nebylo tak zlý, ne? A Radovan, jo, nebylo to tak zlý, asi za rok. Jo, no. Prej, když se zvrátil do reality, ty vole, po tolika houbách, ale nebylo to tak zlý, asi za rok. Jak tam ale úplně sledovým klidem prostě dropne. No, ty vole, tak jako prostě reálně půl roku jsem si nebyl jistý, ty vole, jestli jsem furt v reálném životě. Majnko Menkené, díky za 21 měsíců, díky šéfe. Jo. Jsi tam sám, Vojto. Počkám, ale něco posílá. Počkat, já jsem postoupil, ty kokot. Proč mi něco posílá Tom? Já jsem tě viděl letět dolů. No ale to furt se kvalifikuješ, když jsi jako pod tím. Aha. Lol. Že jo. No jo, no, já jsem... To je ňoum. Může mi někdo vysvětlit, kdo je Agrelus? Včera jsem poprvé viděl jeho stream, předtím jsem ho viděl jen přes klipy a strávil přibližně 90% svým mluvením o Forsenovi. No. Taková klasika. Ty vole, jenom banány. Haha. To je v prdeli docela, no. Kámo, co to je? Doslova už v konci. Cheater. Co to je ta zlatá slepica? Ale to nemám šanci vyhrát, no. Čumek rychlej. Co to je za píčovinu? Ne, jako reálně, co je to za blbost? Ale jako... To speedrunu, no. Jo, tak speedrunu. Jo, vy to dáte oba, nice. Pojď! Jsem tam. Jo, my jsme byli poslední dva, ty vole. Ty vole, musíme to udělat, že jestli bude přeskakovačka, tak já ho grebnu. Ty vole, ta zlatá slepice, ale je cheater, podle mě. Není, vole, nejenom dobrý, on použil kladivo, že jo? Tam bylo kladivo? Jo, bylo, no. Dole. Aha, tak to je pohoda, tak máš, co tady šíříš fake news, kokot? Ty jsi říkal, že je to cheater, ty kokot. Jsi nervózní, máš, jo? Nejsem. Budeš muset dávat 2K Herdinovi. No, můžete skazovat, můžete chytat. Jo, hej, já ho chytnu, no. To umí Vojta. Ne, asi na této mapě. Já ho jdu chytat a ty se No, soustředí. tak jsem Díky, Jasome, za 3 měsíce. Dobrý večer, krásný večer, díky za 3 měsíce, Jasome, díky moc. Děkuju. Tyva, tady bych rád vyhrál. No, minule jsme vyhráli vlastně tady. Tady to byl tady ale trouba herdin. Dost chill stream, smiley face. Chat, chillujete? Napište mi bad gay, pokud chillujete u tohoto streamu, a napište mi smutný smiley face, pokud nechillujete. Čumek tam stojí na tom. To je kokot, on spadl. To je dobře, to je dobře. Ty lítají 2 komáři, ty vole. Do píči. Proč Zmrdus napsal smutný smiley face, ten idiot? Jo, mě taky kousl komár a pak jsem měl panickou ataku, že mám AIDS. Grabzilla. Feels good man, Zapík hodil nějaký banger. Já mám vlastně v tašce repellent, ty vole, let's go. Čau, viděl jsem na Instagramu, že pořádáš giveaway o telefon, chat. To Já jsem to, už je to i na TikToku, prej. Aha. Já udělám soutěž, kdo nejlíp recreatne. Tak to jsem vyhrál už. No jo, zmrde, uhni píčo. Tak to mi můžeš rovnou dát. Ten klip, včetně oblečení, intonace a všeho. Tak to jo, tak počkat, tak já to udělám i takhle. Díky Twister za 300. Bitů, díky šéfe. Podrž kuřátko. Mám ho! Nice. Jsem ho podržel a on zalítnul tam, kam to kde to je už jelo do kyseliny. To je fakt kok. Díky Vojtěchů. Tak, tím máme vyřešený jo, zlatýho farmera. Teď ještě tyhle dva. Já zajebu toho mistra Beasta. Tak to zajebal.
Toho se zajebal. Poslední Melichere. Toho se zajebal, kamaráde. Pojď, Melichere, to dá. Já vím. Udělej soutěž, kdo nejlíp recreatne Cobaina a brokovnici. Ty tak to vyhrál Radovan 3 roky zpátky. Ne, asi. Ty vole. Co? Skoro už tam byl Počkej, ten když už tam byl? Ne, nebyl, ale to nedotklo. Musíš ho přidržet. Přidrž ho jak vyzrálého půlečka. Napínavé. Ty pičo, ten to... Ne. Jaj, Co? to je pičus. To je skurvený mistr Mrtka Beast. Takže to jumpoval. Co to kurva bylo? Proč píše Samsung Česká republika do chatu Metlade na blacklist, Vojto, budeš ty telefony muset koupit a dal tam anime emote? Díky Votěchu a Twistre, díky šéfíci. Já jsem nic skenoval. Tak ready. Vole, to bylo na piču, I jak like to, coke, že I don't do coke. Proč mi tady hraje OK Dude song? To máš za skin, máš do píči. Černej. Kurva, to už měly být 2 viny, úplně easy. Melichere, už jenom 3 hodiny. Už to říkáš mě? Ty dáváš peníze, ne? Vojta dává jenom peníze dneska. Oh shit, ale ne. Mě píše Metla na Facebook a je to tady. Ukáž? Prosím tě, co děláš s tím Samsungem? To nevypadá moc dobře. Jak požádal mobil? Ach jo, ty vole. Já nemůžu za to, že moji diváci prostě chtějí nejlepší mobil na trhu a to je Samsung a každý to tady v chatu ví. To mi přijde jako perfektní promo. Píčo. Metla je jenom nasranej kvůli tomu, že má Apple, vole. Ne, asi kvůli tomu. Metla je nasranej, že to nevyjednal. Že to nevyjednal on, tenhle skvělý deal. Ne. Apple je best Wikipedia. Apple je best bet chest. Oh my god, já miluju. I heckin love Apple. Metla si dá nějaký nový likvid na tenhle ten stres, ty vole, teď. Tam jede to vapo, jak mašinka to máš. Ty. Ne, asi, ten Titanic má doma teď. Ty vole, nejhorší je, když prostě se snažíš dojet z bodu A do bodu B a najednou ti foukne metla něco do ksichtu, viď, Melichare? To bylo prostě poprvé, co mu to někdo řekl. Ty vole, že se chová jak kokot. To byl tady někdo jako, první, no. Když mu to někdo řekne poprvé, ty vole, to je teprve šokr. Ty vole, ale prostě poznáš už ten Radovanův obličej, kdy chce být jako fakt smrtelně upřímný. A když na tebe hodí tenhle ten pohled, tak víš jako, že jako máš se na co těšit, no. A to poznáš, Radovan doslova má konstantně happy face. Doslova Radovanův basic obličej od prostě 95% dne je prostě Agrchamp. Je normální basic, ty vole. A pak, ale, když to... Už mi to nebaví, kurva. Ty vidíš, že má vážnej obličej, tak to myslí fakt kurva vážně. Ne, asi to jsem zažil, on úplně... Radovan úplně... Jo, dívali jsme se na zpomaleného babicu. A já... A co říkáš na toho babicu se mnou? A potom... A teď z toho smíchu to úplně zvážnilo a já, kurva. Ne, asi. Prostě Já jsem úplně si říkal, pofarmím úplně další smích, ne? Vidím ho úplně happy, tak to chci ještě podojit. Tak se ho zeptám, a co to se mnou? Dobrý, že on? No jako ne, no. Ale ten ti tam tak naložil. Já si dívám jenom na Vojtu, jako to myslí vážně. Ty píčo. Radovan tam prostě. Díky Votěchu.
Díky, šéfe. O můj bože. Cože, Metlo? Tak jdi do prdele, Metlo. Tak si stav žaludový studio. A víš co? Od dneška tě neplatím, ať tě platí žalud. Jo, nikdo neplatíme Metlovi odteď, jo! Ať se o něj stará Checkloud. Ty vole, ale... Co to bylo? Jo, ty vole, prostě Radovan tam u stolu se všema rozjede. Ty píčo, normálně jsem se nejvíc nasmál, když jsem si znova pustil na poloviční rychlost Chimichurri. To bylo tak funny, jak ten babica mluvil pomalu. A Melichar, jo. A víš, co bylo funny, když jsem u něj já byl, viděl jsi tu epizodu a Radovan. No, tak to přesně nebylo funny, no, Melichare. Zvážněla, bylo docela cringe, píčovina. A já jsem se to úplně snažil zachránit, ne? A teď Melichar úplně zmrknula. No jako jo, no, bylo to trošku... Já jsem se to snažil nějak zachránit, ty situaci, Bára ne? byla dobrá, Bára to tahala za mě, Jo. já jsem byl nervózní Jo. a Radovan. Ne, netahala, a s ní to bylo ještě horší, to si měl nechat doma. Ty vole, jako to... Ty náklad tam... A já se jenom dívám na Vojtu, jako to myslí vážně, jako... Já si tam očima hledám mě, ty vole, já bych měl nějakou oporu a říkám, ty vole, no. Radovan, ty vole, a prej, ne, já to nemyslím špatně, Melichare. Já prostě jenom seš můj kámoš, tak ti to říkám tak, jak to prostě si to myslím, no. Jo, to vždycky říká, to vždycky zakončí, ne, já jsem prostě tvůj kámoš, tak ti to říkám tak, jak to je. Prostě, hele, mně to přišlo takhle, tak ti to tady chci říct. Úplně stejný, já znám ten obličej, ten jsem poprvé viděl, když se podíval na tu multiplu, ty vole, tak to bylo úplně poprvé, co jsem viděl jeho vážnej, seriózní obličej. Jo no. To bylo Radované, ty se budeš smát a Radovan najednou ten obličej úplně zvážněla. Jdi do prdele, vole, vzal ty klíčky a hodil je, ty vole. Ale oni si myslí, že to byl herecký výkon, ale to prostě bylo real. Lidi na pozvánce. Ten Radovan, haha, to je tak dobrý herec, ty vole, v těch pozvánkách. To byl Radovan, ty vole. Já jenom jsem přišel. Ach jo. Hovno. Ty koukáš na speedruny, ty vole, nebo Jo, co? no já myslím, Ne? že to vždycky taky budeš představovat jenom ten plat, ty vole, to je jediný, co s ním budeš dělat. Ne, on mě schodil. No, and don't feel nothing. No, takže... Ne. A potom už bylo po 3. raní a takovej hluboký najednou talk. Yes! Ty vole, já to seru. A jak dlouho budu padat ještě do té temnoty? The days get... Mě to odpálilo dolů. Jo, protože... Já to seru tohle. No konečně. No, jsem tam taky, nice. Do prdele, proč mi furt ty vole, tady jebe mobil? Ty píše Samsung. Ne, asi Samsung dal na tvůj mobil autodistract. Děkuju za ty byty. Děkuju. Děkuju za ty byty, ať je na pražské byty, no. Kámo, normálně dneska jsem se snažil najít ten byt, co tam byl, ty vole. Už to nebyl, nebo co? Za těch 11 míčů, ty vole, a už jsem ho nenašel. Jako tam byl docela hezký, no. To byl dům nebo byt? To byl, ty vole, to byl byt. To byl byt pod střechou, celý vrchní patro, 150, chápeš, 150 metrů. Hovno. 150 metrů na Praze 5 a byl za 10,5 míče. Hovno. A úplně novej i s výbavou. Ne. Nebo ne. ne novej, ale prostě byl jako v budově z roku 1930, ale ten byt byl prostě úplně všechny stěny krásně, ty vole, úplně všechno nový nábytek knihovna. Tak a v čem je háček, Nový ty? okna a za 10,5 byly 150 metrů, ty vole, na Praze 5. A já tak říkám, to je ty vole, krása. A nebyla ani žádná insolvence, věcný břemeno, nic tam nebylo u toho. Tak to je krása. Tak to je hodně pěkný. Kde je ten háček, ty vole, za tu dobu? Ne, asi kde je ten háček za tu cenu? To zjistil někdo, kdo tam volal, ty vole, celý den. No tak trošku tady utíká plyn, ale... Ty vole, já jsem se díval. No, tak Já jako jsem se to díval. byl heroin. Teď jsem se díval a normálně Justin Bieber má ve svém turbasu saunu.
Asi Wow. mi to nemělo, no. Wow, ty vole, Melichare, bohatý lidi mají ty vole luxus, natur, ty vole, kdy jsou nejvíc fyzicky vysílený, tak to, ty píčo, tak to je jako game changer, no. A není? Mně to přijde jako futuristické. Doslova ty vole, Melichare, jsi z Ostravy. Ty když vidíš bidet, tak ti to přijde jako futuristický. Kámo, kdo by používal hlavně bidet? My na vesnici prostě sereme, chčijeme do hajzlu a nesplachujeme a spláchneme to až večer všechno a šetříme vodu. Já vím, no, právě proto to říkám. Kdo by používal bidet, když je klimatická krize? Je nechutné. Hauker právě napsal, doslova jemu přijde futuristická budka, ve který se o pár stupňů zdvíne teplota. Mně přijde futuristicky, že to má v turbasu. Cože je dřevěná bouda, ve který se zdvíne teplota. Melichar, wow, to je šílený, co si prostě jeden z nejúspěšnějších hudebníků posledních 10 let může dovolit. Ale viděl jsi někdy saunu v autobuse, ty kokot? Viděl jsi to v autobuse někdy? Viděl jsi to v autobuse? Řekni, viděl jsi to někdy v zájezdovém autobuse? To je takovej. Ty vole. Děkuju Votěchu za 500 bitů, děkuju šéfe. Chytněte spermáka teď. Chytněte spermáka. Já mám dost, ty vole. Děkuju Votěchu, díky šéfe. Justin Bieber má na tu budku, ve který se zvyšuje teplota. Ty Melichar, já teď počkej, až zjistíš, že oni mají třeba i mikrovlnky, ty vole. Já jdu pro toho tušáka nahoře. Dobře, jdi. Mimo. Aha, to je můj. Jdu od nás. Nice. Ježiš, já držím tebe, To sorry. vás saunu zažívám, když jdu v MHDčku v Praze, to je debil. Kde je ten vyrostlý půleček, jo tady? Vleč. Kde je? Skáče nahoru. Pojď, běž bullet byle. Mámo. Nemám. Nemáš. Kurva. Drží vyzrálého půlečka. Držím ho? Má ho žlutej. Modrej. Mamo, Držo, běž. Chlazení potravin. Tyhle příště bude prostě kryosauna, kde tam vlezeš a teplota se sníží a Melichar. Tohle je revoluce ve starání se o svoje tělo. To odpočíváme dny, kde Joe Rogan to postne. Ty vole, kryoterapii si hledám v Ostravě už. ne! Melichare, poletíme do Medellinu jako Stevou, aby jsme si nechali napíchat kmenový buňky do páteře. Ne, já hledám doktora, který mi píchne IV, glutationu a Cčka. Nemáme tu doktory? Píchají v Praze i bez registrace a dostaneš Steam kódy. To je pravda, no. Nedáš, Ty že vole, a ti dneska. taky píchají. Babiš dneska. Mělo by se více motivovat, aby se lidé šli očkovat. Například, když se v baru nemůže hrát muzika, tak bych ji třeba pustil jenom pro lidi, co mají 2 dávky a tak dále. Ale to je pouze můj nápad. To je jenom můj nápad. Někoho, kdo často chodí, ty vole, do baru na zábavu. Neočkovaní, tak si zacpěte uši. Pustíme kabáty pro 2dávkaře. Jupi! Nápady, jako já, když zapnu stream, hodinu nepřijde žádný velký dono a plebové mě serou. Tak, moderátoři, permaban každého druhého pleba, který není očkovaný, a zapínám savonu. Krásná kvalifikace, ty vole, trojnásobek bodů, zmrdí vůbec netuší, co je trefilo. Jak se jmenuje ten barák, kde chceš bydlet v Praze? Nechci bydlet v Praze, kde na to mám sebrat, prosím tě. Tak počkej, ale to je trošičku blbá odpověď. Ty chceš bydlet v Praze, ale realisticky si konečně uvědomil, že asi se k tomu prostě nedokopeš, že jsi se zadlužil na dalších pár let. Přesně tak. Co se vůbec s tou Skubišem, ty vole? No, nemluvil bych o tom radši. Streamuje normálně. Streamuje? Se ho zeptej na streamu, ne? Však streamuje tam, ty vole. Pohodinda. Já jsem byl na jeho streamu teďko pár dní zpátky a tancoval tam s kámošema v bytě a chlastoval. Jo, měl pařbu nějaký a cápek si tam zapálil vlasy. Tak dobře, že na nás prostě jako reálně zapomněl a zjistil, že reálný kámoš... No, on začal žít svůj život prostě, no. No, on si vybral život. Chose life.
Zapni stream jen pro očkované. Chat, sabovné streamy jsou minulost. Babišky napíše, jestli to nechceš tak udělat. Streamy. Víčo, jaký Jsem tam. Ne, já to nekvalnu. Ne, nedříč. Ale jsme 3 ve finále, to je good. To je dobrá zpráva, jestli tam bude hexagon, tak to dáme jak nic. Přidej vaccine only, chat. Hauker píše, z čeho má Melichar strach? Já budu 30 let platit 45 000 měsíčně za 17 milionový dům, lulv. 17 metrový dům. To je 17 milionů, Nedriku, ty debile. Ne, A jo. on si koupil mrakodrap, vole. Moderátoři, zapněte Pfizer only. Faj. Nějaká Moderna only? Ale tady to je jiný to. To je jiný, to bude rychlejší. To rychleji praskne. Bacha. Já bych dal Sputnik, on ne. To je Battle Royale kategorie na Twitchi. To je jasný, že to je Sputnik. Dobrý den, mohl bych vás poprosit o Pfizer only fans. No, to bude kategorie na OnlyFans. Kdo má jaká holka očkování? Jakou firmu? Hashtag Moderna. Jo! Jo, ty máš to stejné v těle jako já, baby! Jo! Mě vládnul, jakmile jsem četl toho Sputníka. Dobrý, vy to tady staví dobře, vole. Žádný spěch. Mě hraje Ventolin, cítím dobrý finále, ty vole, s takovým jammerem, který tady teď. Dobré, ale nežduchejme se. Jo, no, běž to. Nebuďte agresivní na své kámoše. Se rozdělil. Rozdělte se. Ty pičo, ten už nás. Já jdu tam. Ježišmáš. Ale Vojto, nechoď za mnou. Dobrý, už to máme tady pro sebe, on spadl ten kek. To je dobře, ty odjebu tuhle kočku. Odřízněte. Ty vole, postarej se, chytni tam toho a máme to. Já jdu po něm. Počkat, my jsme sami 3 už jenom. Byl to skočil dolů. Kouzlo, když jsem ho šel grabnout. To máš, Melichare, určitě. On má míň. Ne, on to doskočí, ten smart, ještě mu. Ty on mě chytl! To je pičus! Chytnul ve vzduchu, ty kokot. Tak to byl ty vole prejeb jak prase. Já na to nemám nervy, já si jdu spát. Ne, Melichare. Já na to nemám nervy na tyhle ty pičusky, já na to nemám nervy, já jdu. Melichare, ty Já jdu spát, nemám na to nervy, nemám na to nervy, kurva, Máša ho tam mohl chytnout. Byli jsme 3 proti 1 a Máša není schopný ho chytnout, když jsme 2 tam poslední. Prostě je úplně kokot, vole, já jdu spát a seru na to. Jo, já to seru. Já to můžu srát taky keci vaše. Nemá velo, on je ty vole, má absťák, peťák jeden. Vlastně CBDčko budu šlo, ty vole. Melchar nemá CBDčko, nemá velo, on už tam začne klepat. Už mi šerovou spíše LOL XD a posílá mi odkaz, ukáž. Spát. Že tohle není sponzor dnešního pořadu, jo, jenom aby bylo jasný. Prostě Máša, vole, ho nemůže chytnout. Tohle není Když mu to říkám. Že jsme tam sami 2 už. Kdyby ho chytla, obětoval se, tak jsme tam já s Vojtou. Není funny, že Pavel je nejblíž v hře, když doslova nehraje. Kamo, představ si, že Pavel, kolik je? Je půl 12, za chvíli půjde spát. Melichar je nervní, má totiž symptomy vážné nemoci, dlouho tu nebyl check Game Hunteríny. Melichar prostě, ale ne, už je to 7 dní, co jsem dostal 50 000 jednorázový dono. A tak unlucky pro dělečný stream, kurva. No, co to je za copypastu tohle? Ježíši, uklidni se. Dobrý den, tady maminka Deniska. Mám jeho účet, Johnny je prý jeho přezdívka, no cuž, už to tak je. Mluvíte docela sprostě, můj Denísek na vás kouká, je mu 8 let, že se nestydíte. Mluvit takhle sprostě před dětma, trhni si nohu blbečku, můj Denísek už na tebe nebude koukat.
Co to je za copypastu? Nedriku, ty vole, ty se jmenuješ Denisek. Ty jsi Denisek, Nedriku? No, díky za 100 bitů, díky. Co je za copypastu tohleto? Jsem přesně já. Co to je za copy špagety zas? Kopírující špagety, nechte to. Ne, já tam nemůžu. Já jsem poslední, já jsem byl mezi prvním a teď jsem poslední. Ty kokot, já taky. Dobrý den, tady maminka Michálka. Jděte do prdele. Co to je? Ty furt trole. Já tam nejsem! Já tam jsem. Rovnou, vole. Ne, já tam jsem. Ty vole, tam jenom líbujem to. Počkej. Já jsem postoupil tež. No, tak musíš to líbnout. Já jsem tam tež. Tak to líbnu. A ty vole, když na prvním vypadneme. No, dobré, líbujem. Ježíši, někdo poslal mrdámy v hlavě. Melchar bude mít flashbacky. A dej ready, Nedriku. Jo, dávám si holuba. Ready, kurva! Chápeš, že Flyganovi jde o peníze? Já nedávám nic, Vojta dáváš 4 dneska Pavlovi. Co? Jak můžeš ty udělat challenge prostě? Počkat, já tě jdu citovat dneska z Facebooku. No. Ukáž, se to podívá. Budeme muset dát za 5 hodin 4 až 5 vinů, jinak Pavlovi dropnu 6. Co? Ukáž. No to jsi napsal. Budeme muset dát 4 viny, jinak Pavlovi... Já jsem píč. Mrdá mi v hlavě, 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 mrdá mi v hlavě. No je to tak, Vojto, no. Ale klid, ty 4 viny dáme, máme 2,5 hodiny, to dáme, s každou hru jsme ve finále. Kdyby Máša tam chytl toho kokota minule ve Thin Ice, píšo! Jsme 3 ve finále proti jednomu a stejně. A Máša ho nechytne, když mu to říkáme? Ale Máša neumí hrát ty vole. Máša přenikotinovaný už. Já jsem tam zaletěl, vole. Jako přenikotinovaný už je. Ne, ty jsi prostě nevyskočil a sešel si z toho ledu. Ty závidí to velo, ty vole, prej je přenikotinovaný, už neví, co říká. Tak už závidí ostatním, že mají matero. Já si dám juice up a pojedu. Někomu, kdo doslova spí na zastávkách po akcích. Seru na to, dám si juice up a pojedu, ty vole. No, Lichar je prostě jak ta fetka na hlaváku, ty vole. Jak bráško, nemáš cígo? Nemám, tak běž do piči, ty vyhlášeno. Váša vyhlášence neposlal Vela, ty Melikarovi. Zítra Barča mi přiveze Vela konečně. A maminka koupí CBDčko, že jo? Mamka koupí CBDčko snad. Ty bičo, všichni se tady namrdejte teď. Nestěžuj si, Mášo. Běž, věř a dokážeš. Máša nepostoupí zase. Máša, klasik. Hlavně, že má zas ty jeho Air Maxi botičky. Fakt super. Běžat basket radši Mášo s těma botama. Mě to sere. Co jsem? Aha, já jsem. Já to nebudu říkat. Já už na to nemám, nevím. Amerika furt brečí. To je jeho persona, musíš počkat, přijde 50k, pak je nejmilejší člověk na platformě. Ej, si vůbec zvládl za jeden den, ty vole, půl gramu CBDčka, vole. Já nevím, já jsem od rána kouřil a pohodka. To je debil, ty vole, on prostě dá půl gramu CBDčka, protože tam furt hulí na tom streamu jak píčusek a pak já nemůžu moc mluvit, ty vole. A hlavně ten debil neví ani, jestli se to šlukuje, nebo se to nešlukuje. Ale mě by fakt jakoby zajímalo, co zdravýho člověka donutí. Jo, hele jo, s ním si trošku nikotinu, ty vole, návykovýho, jen tak zdarma v sáčku. Ještě? Waka waka, vole, já nevím, no, mně přijde, že už ani ty mladý neumějí fetovat. This time for Africa, čády a papa, To vyhrajte, kámo. Díky Pepře, díky Pepříku, ano, vyhrajeme to.
To je pro tebe, Pepříku, tato výhra teď. Díky za to, Stopáďo, tato výhra bude pro tebe. No, Uklidni se, Vojto, když tomu nerozumíš, tak o tom nemluv, jak je to někdy Ona ani vysvětlím. nekouří a potřebuje nikotin. Ježišmarja, microdosing nikotinu posiluje mitochondrie, vole. Já jako jediný, co ti to posiluje momentálně, jsou nervy, ty vlastně. No, hlavně, že jsem první, že? Hlavně, že jsem zas první, a co jste vy? No ty jsi tady Máš 2 hodiny, 300 hodin uštvaný, jak nemáš velo, ty vole. Držubu. Mě nezajímá velo, mě zajímá to, že Máša nemůže chytit cápka na finále zdy smetanožka. Melichare, nabíješ si se mnou? Mášo, to je tak trapné už. To je tak trapné, ty plešoune. Já nejsem plešatý, já už mám masku. Aha, jsem si spletl s někým jiným, sorry. Nemám velo. Našel jsem vaší hymnu, šéfe. Mám penis jako kůň. Ano. Můžete držet hubu a soustředit se radši na viny. Děkuju, Pepři. Jos, moje oblíbená mapa. Ten Melichár potom, co mu pár rád vezme velo, aby mohl... Prasko kulture na čebede nejde. Děkuju, Jazulo, za to 2 kilčo. Děkuju za 2 kilčo na CBD, díky, brachu. Díky, Jazulo, díky. Zítra si objednám hned další kartridže. A počkej, až Melichar zkusí kratom, ty vole. Ježišmarja, prosím tě, Mášo, kratom jsem měl před 5 lety, když ty si ještě ani nevěděl, co to je. Ježišmarja, já jsem první v republice, co tyhle ty věci zkouší. Jsi návykový až teď na ně, ty vole. Na co? To jsem měl tyhle před 2 rokama. Melichar je první, kdo je zkoušel, ale poslední, kdo si na ně navykl. To je legendární tolerance zaklínačská. Neučte orla lítat. Jak Geralt, ty vole, na vlaštovku, ty kokot. Te koko. Melicharovi naběhne žíla, ty vole, přes celý čelo, když si nedá jeden den velo. Ne, asi toxicita 100, ty vole, a začnou ubývat HPčka, ty vole. A hlavně, velo jsou úplní čuráci. Hlavně velo jsou čuráci, já jsem je začal sledovat na Instagramu, oni mě zpátky a za 5 hodin to odebrali. Lol, epický oni, no, my se podívali a pak, ty vole, jako hoši, jsme zvyklí prodávat to smažkám, ale tohle je fakt extrém. Te koko. Já si všichni kupují 4kový, ty vole, tady ta sračka kupuje ještě 2kový, ty vole. Te koko, já na vás můžu srát taky, hoši. Vám nemusím pomáhat. Vojta může rovnou poslat 4-6 Pavlovi a je to. Je to cool, ty kokot. Strašně veliký. No, mě takové nuly, jako jste vy dva, nebudou vůbec nic říkat. Melichar, ty vole, ale Máša se teď jako rozjel, no, teď ty našel. Chceš doporučit nějaký cíga, Melichare, až budeš... No, takový nuly mi nebudou nic říkat. Já úplně miluji, jak si Máša užívá jediný stream, kde on není, ty vole, ten boxový. Dobře, ty. Děkuju, Jazula a Pepři, děkuju vám. Ale tak určitě nějaký vyžvejkaný váčky máš v koši, ne, ty vole. Jo, ty vole, jednou jsem to zkoušel a to bylo úplně na hovno. Jakže jsi to zkoušel? Ty vole, chápeš to? Ty vole, vyndával jsem z koše už starý puky. Ze včerejška začal to znova žvejkat. No mě je zle. Díky, Kefare, díky, šéfe. Tohle je cápek, který prostě, ty vole, si podává ruku, ty vole, 100 lidma na téhle platformě, actual milionářema a on vyndá z koše. Díky, Kefare, díky, šéfe, za zbrusenovýho. Děkuju. Jsem Melichare, co se vyndá ten váček, dá si ho do té safe krabičky a to mám na zítra, vole. Cože? Ne, asi. Počkej, já to mám vyžvíkaný přímo v té krabičce nahoře. Počkat. Ty vole, fakt jsem tady nějaký našel. Kámo, teď sleduj, jak na tom streamu vydáne ty, už jde na to, sleduj. Ty vydáne ty vyžvejkaný vela a jde čum. Ty vole, to ještě píše. To píše a to je 2 dny staré. Já mám dost. To ještě píše, ty vole. Chápeš, že on by si i z Vajglu ubalil cígo, ty kokot. No jasně, že jo, ty vole, tak hrál hoba. Ty vole, to ještě píše. Tak teď bude možná klid na 30 minut, ty vole. Kurva, bude klid, až začnete hrát, debilci. Máš svoji dávku Melichare už?
Já si Melichar poje. Jo, trošku to píše, trošku to cítím. Ty vole, Prohráváme. To mi připomíná. Víš, co mi tohle z toho Melichare připomíná? No. Jistý incident, když jsi byl ty vole u mě s Radovanem. No. A zahrnoval určitou desku Marilyna Mansona. Počká, to nevím o co go. Ok, tak já tě pak připomenu. Prostě člověk řekne, že dvojkový vela píšou. Hnězdle. A ještě dvojkový vyžvejkaný vela. No ty kupo. Melichar potom, co našel velový Weigl bedně. Říká se tomu slimák a říká se to úplně normálně. Ne, asi oni tomu nerozumí, oni jsou úplně plebové. Jo, a kdo tomu tak říká lidi na hlaváku? Kamo, oni doslova neví, co je to život ani. Doslova sedí celý den u kompu. Godzilla, jo, je tam. Není, jo, je tam. Jo, dobré, dobré. Melichare, právě někdo napsal do chatu, já si dal Siberku a nic mi to nedělá. Ty vole, oni nám poslali trojkovej. Protože Siberky žvíkají jenom lidé, co právě opustili vězení. Bývalí kriminálníci, akorát tak. Mé, výdej z basy a co ti první dají je Siberka. A potom si recidivista. Kvůli té Siberce. Jak prohráváme? Jak je to možné, kurva? No ty vole, pošleme tam goldíček, ty vole, a frajeři nás tady likvidujou. Super, vole. Já se na to vyseru, kurva, už na ty dnešní polovičatý výkony vaše. Ty vole, kdyby tam prostě padnula, ty vole, ta zlatá. Však nám padla zlatá, ne? Ej, Melichare, a právě ten týpek napsal, ještě mi není ani něco. Počká, ty nic. To jsem takový. To mě poser, to je takový debil. Ready, Nedriku! Nedriku! Tak jo, počkej. Kurva, take to dej nebo dej 20 gifted, vyber si. Ty píčo. Ten Melichar je fakt brutální už jako no. Nedriku, slyšel jsi, ty vole, radši to zapni. Už zapínám. Nechceš přece ty vole zase se plížit do máminy ložnice, ale jo ty vole, radši s tím spolupracuj. Je to lepší pro nás pro oba. Ale to bych musel dát aspoň 200, aby si rovnou umyl ten monitor. Nejenom 20. No. Ty vole, ale kámo, reálně chceš mi dát 200, aby si ty vole umyl monitor. No stejně za chvíli poprská tím velem, teď ho má mezi zubama, ty vole, má tam zavěšený. Melichare, víš, že když ten sáček rozkoušeš, ty vole, tak tam budeš mít víc nikotinu. Našo mě nedokážeš naštvat. Jsem tak vyrovnaný člověk, že ty mě nedokážeš naštvat. Ty vole, je tak vyrovnaný člověk, on během 4 hodin jde z nálady. Ty vole, můj život stojí úplně za píču, mám to v prdeli na ty píčo, zakalíme s Czech Game Hunterem na streamu, to bude nejvtipnější hovno, jaký kdy svět viděl, ty vole, jsem back. Vouke Nedrikova máma, když podlák šupne. Super pasta, fakt super pasta, Vojto. Můžu přijat ty Vouke. Já si někdo tady napsal dvojkový vela jsou jako bompary. Kup si 5kový, ty malá mrtko. Tak když si degenerát skurvenej, co kouří už od 5 let, do prdele. Já jsem tak rád, že já jsem čistý člověk, co pije vodu. A můj největší hřích jsou doslova brambůrky po 10. u Denisy. To je horší jak kouření. Smažené věci jsou horší jak kouření, doslova. Ne! Chyť si závislost na nikotinu. A proč si to vůbec začal brát, ty vole, když jsi nekouřil? Kurva, můžeš se starat třeba sám o sebe a chytat radši ve finále cápky?
Prostě ty 10 let zpátky si pamatuju, jak letěli ty vole protinikotinový náplasti, doslova můj otec to bral a ty vole, a dneska to ty mladý prostě žerou dobrovolně, ještě se to platí, ty vole, to je šílený svět, co? Ale ty to nechápeš, Melikarovi to pomáhá na mitochondrie. Není náhodou mitochondrie, ty vole, takový ten pojem ze Star Wars, podle kterého určují, jestli bude Jedi nebo ne. Melikare, jako z jakého researche to máš mimochodem? Melikar nechce být Jedi. To bylo ve Star Wars Knights of the Old Republic v jedné misi, ty. Ne, asi drsnej Máša, co pije staropramen se Spritem, ne, asi doslova 15letá holka Máša. Vole, tak to není tak špatný, ale ty vole to Prosecco s Monstrem, to byla fakt chuťovka. Hej kámo, ale ono je to fakt dobrý jako. Já vím, no že jako jo, no, asi tolik jako ten sáček, co vytáhnul Melikara, naspal ho do huby. Ne, jako. Prosecco s Monstrem je úplně v pohodě. Chápeš to? Já jsem hledal chlast a našel jsem jenom Prosecco a nemám rád Prosecco, ale měl jsem jenom Monster. Melikar je ten cápek, co dělá ten výzkum. Mitochondria is the powerhouse of the cell. Zmeru si to byl vtip, já si nedávám špagety s hořticí, ty kokoto. Ty vole, hlavně, že jste byli v Pizza Nova, vy kokoti, a teď děláte gurmány, že, najednou. Jste si dali jednou degustaci Neapol a už jste bohové. Ty vole, do těch Red Hot Peppers, ty vole. Oni tam nebyli? Ne. No ale ty jsi tam mohl být. To mi říkal, že nás tam vezme kdykoliv, když budeme v Praze. Mě to nezajímá. Ještě Hot Pepper jsou na hovno, že radši do Goldfingeru nebo někam tam. Jo, tam potkáte Bémolu. Já mám takový pocit, že jestli to takhle pojede s Melicharem dál, tak za 2 roky já jediný kontakt, který s ním budu mít, bude na Instagramu Street People of Ostrava. Melichara prostě nemá, potkáš na Čerňáku, ty vole, a ten kokain mi pomáhá na něco, jako, to je to fakt dobrý. No hoši, jako, je to vtipné, je to vtipné. Je to vtipné, když se zasměju i já, ale už se dávno nesměju, takže to jako není vtipné, to už není jako společný humor, chápete? Jako, když už se tomu nezasměju, tak to už je urážka, takže už končíme. Vedle Tylera Durden. Už končíme hoši, už končíme. Bráško, prostě velo se dá zvládnout. Bejt na velu a bejt real je co? Je vzácný. Jsem vzácný streamer, tybo nikdo není real. Přednutí je jenom jedno. Melikar bude Poseidon v Vltavě akorát v Ostravě. Já se to tak užívám, když nikdo negrilluje mě, ty vole, poprvé. No už se opakujete, už se opakujete. Nikdo negrilluje, no, Mášo. Ty vole, chápeš to, že Tyler, jak má furt tu hlášku, abych chtěl Lamborghini, tak Melikar bude mít to samý, akorát Lamborghini nahradíš mezonetem. Píčo. Tak co, dostaneme se teď do finále a vyhrajeme? Podle mě určitě jo. Melichar chtěl Teslu, Melichar chtěl věcí. Ale teď chce ze všeho nejvíc to čerstvý velo, no. Strky do mě, Vojtu. Teď chytá ta krysa, ty vole. To dělá, no. Nešaj na mě, Melikare. Žiješ? Jo. Jen mě nebaví ty keci, blbé. Neboj, Melikare. Musíš se uklidnit. Uklidníš se zítra, já budu mít day off, tak si můžeš uklidnit na Dead by Daylight hezky.
No já si Tak mám už taky ví, jak se dejo. cítí Herdin, ty vole, po každém streamu. Jo, já vím, jak se bude Herdin cítit po dnešním streamu. To bude prostě BRG. Kolik máme zatím vinu? Ty bude fakt hodně, no. No doslova jsme dali první win v první hře a pak 20 her, nic. Kdyby ten Máša to chytl, to by nice. No. Nechane, popni tam. On to chytne, jo? Edmond, musíme začít hrát. Ty vole, chtělo by to nějakýho Czech Game Huntera nebo Toma, ty vole, aby tady teďko prostě poslal Melicharovi 10 litrů a napsal refunduje, pokud tam nedropne. Těch 6. Ten Seelix zas píše. Herdin POV, BG, Míšo na svatbu objednáme polárkový dort, ať je to prémiovka. Vojta nám zaplatil polárkový dort. Ale Herdin dostal 10 litrů ještě od Blice. Artix dostal taky, takže ty vole, v našich challengech prostě není žádnej nikdo, kdo by prohrál, protože Luky prostě má tak velký srdíčko, že obdaruje všechny. Z toho se odtahujete vy teplouši. Právě no. Oni to prostě kazí. Já to tam jdu dát. Prostě Lukáš je tak vyrovnaný. Kdo to odtahuje, ale? No oni jsou hloupí, vole, že... Aha, tam se dá z druhé strany asi. No, tam nevyskočí, to mají moc Nedá. malý. Hej, tak já vás přesunu. Okay. Nedriko, jako mohl si tam zůstat. Já jsem volem spadnul. Veliká už je zatím doma, je? Gadžo. Já jsem za kým a už jdu. No! Jsem se tady postavil. Pojď, Oni to pojď, zastaví, budeme v finále. Yeah. Go! Čau, to bavilo tě vlastně natáčení videí, nebo ti to omrzelo po době? Let's play? Hele, let's play mě bavili vždycky. Ale co mě sralo, byl prostě YouTube a... Co mě sralo bylo YouTube a kolik to potom vytěžovalo času, když jsem se věnoval streamu. Což jsem se věnoval tomu, že prostě výdělečnost streamu je násobná oproti let's playům. Ale bavilo mě vždycky natáčení videí. Dostali jste se tam aspoň, myslím. Jo, jsme tam. Dostali, no, všichni kromě tebe. No tak jako já jsem vás tam posouval nahoru. Si Máša se obětoval a teďko bude řvát Melikar. Co by byl Máša ve finále? Takovou grabne. Ty vole, Melikare, jsme 3 na hexagon, píčo, to je... Jo, to dáme. To je tutovka, to je druhý win před půlnocí, Gadžo. Jo. To dáme. Far Cry 6 na YouTube by bylo golden. Já o tom právě jako uvažuji silně, no, ale nechci nic slibovat. Ty vole, opice černá. Už mi chytá kurva děda mráz. Mrázek ústředna mi chytná. Ne, já jsem propadnul 2 plošinami. Dneska nebude Dark Souls 2, dneska je day off. Tady Já si koukat aspoň nad vás, jestli tam někdo je. Proč mě chytá ta krysa, kurva? Oh shit. Oh, kurva. Ty vole, jsem na fialový, teď jsem to jumpoval. Tady jsou všichni, takže tady máme smůlu. Ty vole, tady jsou všichni na tom patře. Pěkný, no. To bude ještě vyrovnaný, ty vole. Ty čupko! Co mě držíš, ty děvko? Hloupá, tupá, ty kurvo. Ty vole, já jsem úplně dole. Já jsem Tak to zažil tam ten znič, oni tam za chvilku budou padat. Já Tam ještě dost žlutých. Jde pro můj prd. Ať Meldo to dáš. Jeden je dole. Ty piču z krysí. Kurva, to jsou idioti. Jsem vyjebali. Ne, to Ty piču. nedal. Ne! To minul. Ty
Píčo, ty jsi tam dolítnul, ty vole, tak je to vin, protože všem ostatním už tam popadali. Ale dobré, protože jsme zase byli ve finále všichni. Nebo no, všichni tři. No já jsem vás tam dosunul, no, na tamten. Vole, to tam padne. Už nejsou songoše v Mediashareu, naštěstí nám tady Zmrdus přidal nějaký šťavnatý Radiohead, takže v pořádku. Dobrý, máte čas? Ty vole, do 2, no. Ale reálně jakoby spíš je tady odpočet Melicharových nervů, které tíkají jako u Mikeyho z podfucků. Kdyby tam byl Máša, kurva. Proč ve mně máš takovou důvěru, ty vole? Takovou důvěru. Byli 4, tak už se nám to nemůže stát. Prostě Melichar ve mně věří víc jak můj otec, ty vole. Díky Twister za 100 bitů, zabiják. Zabiják. Jsi ještě Call of Duty partner? Se mnou. Three hard mode, baby. Let's go. Herdin už jde spát? Ty vole, Herdin se probudí ráno. Ty vole, Herdin se probudí, kurva. Já myslím, že neusne dneska. Ne, on řekne, Míšo, se s tebou nebudu dělat na seriál, musím se podívat, musím dělat důležité účetnictví ve skutečnosti, bude sledovat, hejhle ten stream do 2. Kurva. Jako tady je jasně vidět, že peníze opravdu ovlivňují výkon, ty vole, když Melichar hrál o svých 25 ty vole litrů, tak to byly ty vole, úplně proleje, to bylo ty vole perfektní na vteřinu. Už zase mám nohy díky Twister za to gifty, zabiják, zabiják. Když víš, že to zacvakám, když tak já, ty vole, tak to je prostě. Díky šéfe, díky. Díky šéfíkům. A já se snažím. A byli jsme dvakrát dost close, no. Ale kurva, tak máte dát i něco vy, nemůžu to tahat. Jaký Starkillere za killčo? Jsem tam. Ninja. Tam šoupne song do fronty. Ninja je nyní playable character v Raid Shadow Legends, no to mě poser. Má natočil promo, jak tam natáčí katanou. Díky Cuky, díky šéfe za To je odstřinu. čas probudit chat. Probudit chat? Joj, tak pojďte se snažit, dáme to teď už. To bude o půlnoci druhej, to stíháme, pohodička. Po půlnoci už to hrajou. Po půlnoci už to hrajou slabkové, takže to dáme. Teď dáme vina, dobré. To byla první, kámo. Jako absolutní frajer. VGG chat. Ne. Neposlal si právě do Mediashareu pompon, že ne? Neposlal si pompon. Pompon shit, mojí hoši, pompon shit. Už to s ním nic nedělá. Ještě, že hraje Blue Monday aspoň. To je dneska. Počkat, moment. Emoji. Co to kurva?
OK, chat, tohle já si myslím, že tohle není ta verze, kterou pouštěl Ninja reálně. Já si myslím, že tohle není ta verze, kterou pouštěl Ninja. Už je půlnoc, bad G. Nice. Tak se snažte, už jenom 2 hodiny na třeviny, no to mi poser.